Takže pokud chceme ochránit ty nejohroženější a chceme rozvolnit opatření, která nás teďka sužují a chceme se vrátit do společenského života, tak nám asi nic jiného než je očkování nezbývá. Takže určitě volím variantu očkování, ať už z těch zmiňovaných důvodů, ale i pro tu ekonomiku a ten běžný život, který si myslím, že všem už začíná hodně chybět. Tak já bych určitě doporučoval všem osobám, jakmile to bude možné, se přihlásit na očkování a nechat se očkovat. Myslím si, že vakcína je cesta, jakým způsobem zvládnout tuto pandemii. Samozřejmě můžeme se vzít i do historie, i dříve se vakcíny využívaly například u tuberkulózy, u pravých neštovic a také to naší vlastně lidské populaci pomohlo. Já, protože jsem covid prodělal, tak jednoznačně doporučuji, aby se každý nechal dobrovolně očkovat. My samozřejmě vnímáme očkování proti COVID-19 jako zásadní záležitost, jako asi v současné době nejrychlejší možnost, jak tuhletu nemoc vymítit nebo aspoň výrazně omezit, takže rozhodně každému doporučuji, aby tuhletu možnost využil a na to očkování šel. Myslím si, že by lidé neměli poslouchat takové lidi, jako jsou pánové Klausové a další, kteří tady vlastně vytvářejí různé zavádějící informace, fake news a podobně, a skutečně se zamysleli nad tím, jak to probíhalo v minulosti, že očkování byla řada nemocí, které do té doby kosily tisíce lidí nebo možná miliony, tak díky různým očkováním byly i vymíceny nebo výrazně omezeny, že jsou dneska naprosto výjimečné a marginální. Takže myslíme si, že tohle je i ten případ covidu a určitě není důvod teďka postupovat jinak, než jak se postupovalo v minulosti v případě jiných nemocí. To bude můj osobní názor. Já si myslím, že to je věc každého člověka, jak se rozhodne. Že záleží na osobním přístupu, na možná i zkušenostech z okolí, jak člověk přistoupí k tomu vakcínu použít nebo nepoužít. Těch informací je strašně mnoho, jsou rozporuplné některé, takže aby si člověk udělal úplně 100% jasno, to si myslím, že není úplně jednoduché a že to snad ani nikdo nedokáže. Je pravda, že pokud by ta vakcína měla zafungovat tak, jak se slibuje, tak 100% pro seniory, pro ohroženou skupinu lidí si myslím, že bych ji doporučila. A jinak je to na rozhodnutí skutečně každého člověka, jestli si ji zvolí nebo nezvolí. Z čeho mám strach, to je to, co se mezi lidma říká, aby z toho pak nebyla podmínka, chceš cestovat, musíš se nechat očkovat a podobně. To si myslím, že by v pořádku nebylo. Obava i z toho trošku, aby to nerozdělilo lidi na ty očkované a neočkované a nedošlo nebo nedocházelo tam potom i k nedobrým vztahům a náhledům jednoho na druhého, ale to asi ukáže až čas. Přestože jsem velmi kritický k tomu, jak současná vláda a premiér postupují, tak jednoznačně ano, bych to očkování doporučil. Jednak protože jsem farmaceut a vím, jak se vakcíny vyvíjejí, testují a podobně, a myslím si, že Světová zdravotnická organizace, Státní ústav pro kontrolu léčiv, Evropský ústav pro kontrolu léčiv učinili maximum, aby ta vakcína byla bezpečná. A za další, moje generace a ty generace těsně před ní i pod ní byly očkovány proti řadě infekčních nemocí, díky kterým tady žádné výrazné epidemie neprobíhaly. Takže znovu jednoznačně jsem pro očkování. Rozhodně ho můžu doporučit. Já sám mám to štěstí, že už jsem 14 dní naočkovaný první dávkou. Rozhodně nějaké ty obavy jsou bezpředmětné. Vezmeme-li si, že u nás bylo očkováno už přes 100 000 lidí a 70 mělo nějakou mírnou reakci, jako zčervenání ramene nebo chřipkové příznaky, tak to je 70 promile, to je méně, než hrozí to riziko vážného poškození zdraví nebo úmrtí, když někdo tu nemoc dostane. Čili rozhodně doporučuji všem, jakmile bude ta možnost, aby se očkovat dali.